ukážeš, jak dělá bubínek. Bum, bum, bum. Hezky to řekni. Bum, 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 bum. bum. Bačkorky dělají ťapy, ťap. Ťapy, ťap. Ano, auto dělá tu, tu. Tu, tu. Kaktus pích, pích. Kaktus, pích, pích. Ano, kladivo. Kladivo, Ne, hezky to řekni. Kla, divo. kladivo. Dělá buch, buch, buch. Dělá puch, puch, puch. Výborně. A hodiny dělají tik, tak, Tak, tik, tak. tak. Perfektní. Tak a teďko tady, hele. Za vsí je les, vyběhl z něj. Vlk. Ne, pes. Aha. Tak řekni pes. Pes. Lesem běží liška, spadla na ní. Šiška. Šiška. Ano. Cirkusový slon má uši jak Zase soniče. zvon. Zvon. Perfektní. To je pěkná kočka, má zelená. Očka. Ano. Můj bratr Petr má nový svetr. Kožich. Svetr. I taky můžeme říkat Kožich, ale tohle to je broučku svetr. Tak řekni své. se, Hezky s, s, ve, ve, tr. tr. Ano. Co to kvičí zase? Je to naše. Pase. A není to pasé. Tady nikdo nic nepase. Tohle to je prase. Prase. Ještě jednou podívej se na mě hezky. Mirečku. Se. Tak. Říkala mi Liba, že jí lekla ryba. Ryba. Perfektní. A umřela. A omdlela. Zavolám Aničku, má tady čaj? V čem má ten čaj? Červenečku. Hr, ní, čku. Níčku. Kdo špatně slyší, má si umýt Ouška. uši. Uši. Ano, ale může se říct i ouška. Tak a hele. Tady jsou otázky. Čím píšeme? Ty jsi pastelko. A nebo tuškou? Už. Ne, podívej se na mě hezky, Mirečku. Míro, Míro. Tuškou. Kou. Ano. Čím střílíme? Puškou. Ano. Čím solíme? Solí. Solí. Ano. Čím se podpíráme? Holí. Holí. Babičky mají hůlku, viď, aby mohly chodit. Čím lepíme? Kem. Lepidlem. Napidlem. No. Čím létáme? Letadlem. Tak to řekni hezky, neopírej pusinku, podívej se na mě, Míro. Letadlem. Ano. Čím ryjeme? Rýčem. Lopatou anebo rýčem. Rýčem. Ano. Čím házíme? S míčem. Perfektní. Čím háčkujeme? Hákem. Ano. Čím jezdíme? S vakem. Vlakem. S vakem. Ano. Čím žehlíme? Susičkou. Žehličkou. S jehličkou. No. Čím potěšíme mámu? Kytičkou. Tak to řekni hezky. Kytičkou. Perfektní. No vidíš, jaký se líší kluka. To jsem maloval ty děti. No, ano, a ještě jsi to nedomaloval. To paní. Tak Tak a Broučku, poznáš tady podle těch obrázků, který obrázek je první? tenhle A co tam dělá ten kluk? Řekni to hezky větou. kluk leze na síčku. Na věž. Na jež. Řekni to hezky. Na Na věž. váž. Ne, Mirku. Věž. Žu. Perfektní. Připraví se
Přichaví se. Ne, hezky. Připraví se. Pra. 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 Ví. Ví. Se. A. Vy. Kluk. Kluk. Skočí. Skočí. Dolů. Dolů. Ano. Do vody. A. Posledně. Tam se. Spadl. Dolů. Dolů. Pod. Pod. Vodu. Vodu. Ano, perfektní. Evo, můžeme říct, a tam jsou se to udělal zblok. Ano, když skočil. Řekni to hezky. Skočil Skočil do do bazénu. bazénu. Ne, ba, ze, ze, nu, cákala, voda. Voda. Perfektní, šikula veliký. A kdo je tady na tom obrázku? Ježek. Ježek. A má na bodlinkách jablíčko. Jablíčko. Ano, a padá tam. Kapky a listí. Perfektní, teď jsi to řekl úplně krásně, Míro. Tak a hele, teď už jenom tady to, jo, pár těch slovíček, hele. Takže, Pepča se češe do čela. Míro, Míško, už jenom chviličku, prosím. Míro, Mirku, halo, máma je tady, Míro. Míro, prosím, podívej se na mě. Otevři ty oči, tak nebude počítač, nebude Minecraft, nebudou žádný hry, nebude počítač, půjdeš spinkat, když jsi unavený. Tak šup, otevřít hezky oči a řekni mi, Pepča, nebudeme dělat všechno, jenom trošku a tady dáme ty krátký slovíčka. Pepča, pča, se, češe, do, čela. Čela. Ano, nehraj se s těma nohama. To budeme? 5 větiček. Aha. Nohy dolů, pořád 10 Jednu nás. jsme už. Ano, jednu už si řekl. Tak, dědeček, čte, často, ča, sto, ča, so, pi, si. Ano. Čenda, chytal, rybičky v Jičíně. Hezky to řekni. Vji, v, ji, čí, ně. Ano. Babička, peče, Anče, báč. Ano. A poslední, pan, časta, ča, sta, má, kukuč, jako, ne hako, jako, lupič. Perfektní. A teď posledních pár slovínek. Trn, Kolik to bude? Mirečku, pár, opravdu, já to nebudu počítat. Trn, To se točí to. ty to chceš počítat, tak 10. Trn, Tron, trk, trh, trny, trony, ne, trny, trhy, trnka, trpí, trní. Ne, teď si zýval, řekni to hezky. Trní, trhá, trká,
Ano. Trvá. Trvá. Trčí. Trčí. Trnky. Trnky. Tr. Hlina. Lina. Ano. Hnout. No. A to říkáme Kubovi, trhni si nohou, viď? Jo. Jo. A na zahradě sedí Pa. slík. Čík. Ne, hezky, slík. Lík. Podívej se na mě a řekni ještě jednou naposled slovíčko pa, slík. Lík. Perfektní, jsi velký šikulka. Gratuluju a děkuju za spolupráci.